Základem je přítomný pocit teď a tady. Pocit finanční hojnosti, bezpečí, ale i pocit, že v tuto chvíli dělám práci poctivě a naplno. Že ta práce má hodnotu. I když mě ta práce nebaví, má nějakou hodnotu. Když mě baví, má ještě větší hodnotu. Ale tak jako tak je potřeba ji dělat naplno. Teď a tady, v přítomnosti. Pokud na něco čekáte, pokud podmiňujete poctivost práce, svůj výkon, finanční odměnu, čímkoliv, pokud směřujete příliš do budoucnosti, uniká vám plné prožití teď a tady. A jedině plné prožití, poctivé prožití, poctivé konání teď a tady, toto je tvořivá síla pro hojnost všeho. A my se vzhledem k 8. tónu a obecné tematice teď věnujeme finanční hojnosti, finanční přítomnosti a finanční budoucnosti. Finanční minulost, jakkoliv zatížená minulá karma, je u většiny z vás už dost zpracovaná, pokud se k ní v myšlenkách a pocitech nevracíte. To, co se děje teď, může vypadat stejně jako to, co se dělo dříve. Ale dovolte si připustit, že vnitřně je to jiné. Takže odložíme minulost. Zážitky, které přichází, jsou prověřením nového postoje. Pracujeme poctivě teď a tady a už teď a tady vytváříme kulturní, čisté, uspořádané prostředí, protože to má velký vliv na to, jak se cítíme a jak všeobecně žijeme.